Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u Jasně a stručně, u každodenní glosy nad politickými aktualitami. Já dneska musím komentovat situaci ve vládě. Jo. Vládu tvoří hnutí ANO, ČSSD a podporují to komunisti. Zdá se, že jedinou jistotou v této vládě je hnutí ANO. Protože ČSSD se asi jako pomátlo a komunisti od toho dávají ruce pryč. Ale abych vám to vysvětlil. Jo zde měli v pátek a v sobotu sjest. Tam vyhrál Jan Hamáček s relativně jednoduchou rétorikou. On říká, jdeme do voleb, musíme mluvit jednotným hlasem a zvedení a vlády odstraním všechny, který mě kritizujou, nebo se mnou nesouzní, anebo nedej pane bože. Říká něco jiného, neříkám já. Takový zlobiví členové sociální demokracie nemůžou být ve vedení. A ještě zvážím, Jestli je náhodou z té strany úplně nevyloučím. A jak řek, tak konal. Jo. Hned v neděli si zavolal Tomáše Petříčka k sobě svýho protikandidáta, který prohrál ten bojvo předsedu ČSSD, a ministra zahraničních věcí a řekl, že je končí. Že když mu tak vadí, účast ve vládě, tak prostě ho odvolává a hotovo. Udělat to může, protože on je předseda a podle koaliční smlouvy navrhuje premiérovi kandidáty na ministry a tento navoduje prezidentovi a oba dva jsou s tím pohodě, takže z vlády fičí pryč. Já tomu nevěnoval příliš velkou pozornost, jo, protože vypadalo, že Hamáček má tu rovšádu připravenou, Jenom mě překvapila ta rychlost a pomstychtivost, protože Petříček je tam tři a půl roku skoro, nebo tři roky. To, že by šlo vodny, asi úplně nešlo. Přišlo mi to taková jako krvavá pomsta, noc dlouhých nožů. Ovšem, u sociálních demokratů jsme na tohle celkem zvyklí. Oni jsou experti ve vnitřních bojích. To zase ne, že nejsou. Jo. Ale řekl jsem si, no tak to udělá. No jo, ale to jsem vůbec netušil, že on to vůbec nemá připravený. Jo. Protože říkal, že vyfičí Pink z šachové partie pryč Tomáš Petříček, šoupne tam z jednoho políčka na druhý Lubomíra Zaorálka, což teda je minister kultury, ten na zahraničí, tam už to zná, to je jako dobrý. A na místo Zaorálka přijde Birke, což je jako poslanec a tím to bude jako vyřízený problémy se neočekávaly. Prezident republiky říkal, že je to v pohodě, že Birke bude dělat dobrýho ministra kultury a Zaurálek, že bude dělat dobrýho ministra zahraničí a do té doby pověřil Hamáčka tím, aby ministroval. Jak bylo v Čochtan vypravuje, jo. Novo měl na pásku vždy připraven. No nemá to inzerovat, když to není pravda. To říkal Čochtan slovy pana Horníčka, pana Vericha. A nemá říkat, že vymění ministry Hamáče, když to nemá připravený. Protože Lubomír Zaorálek se o tom dozvěděl z novin. Děchně se načuřil. A řekl, že si to teda nech rozmyslí, říkal to včera. A já jsem zase neočekával velký problém, jo. Já jsem si myslel, že Zaorálek dneska řekne, no, no, dobrý, dobrý, uh, my jsme si to vyjasnili tadyhle s panem předsedou Hamáčkem a já to teda beru šéfe. Jo. Akorát uh, on se dneska rozčil, svolal si novináře na tiskovou konferenci a řekl, že to jako nebere, že to je jako blbost a že je slušný člověk a uh, že s tím nechce mít nic společného, A řekl. Za prvně, to ministerstvo je personálně vybrakovaný. To, že jsem tam dřív dělal ministra, vůbec nic neznamená, protože tam je personální rozklad a já to za půl roku nedám dohromady. Bo číslo jedna. Bo číslo dva. Do zahraniční politiky se tady vrtá kde kdo, předseda vlády, teď ministr vnitra, potom zase prezident republiky a mně se to jako nelíbí. Tak pokud mám být ministr zahraničních věcí, tak já tady nejsem nějaký náměstek Andreje Babiše pro zahraniční věci Já budu jako ministr. A jestli nebudu ministr a řídit si to sám, tak já toho ministra dělat nebudu. Na to Andrej Babi říkal, že je nějaký drzej, že to není pravda, že věci evropské jsou v gesci premiéra že se do toho nemá montovat, jo. A za orálek taky řekl jasně, já tady nebudu dělat hadr na padlahu, jo. jo. jestli si myslíte, že řeknete, Lubomíre, tady má šidly, tady si sedni a seď a nic neříkej, čekej, co ti, co ti nakážem, tak tohle to já dělat nebudu. Což teda od něj považuji fakt za dobrý, jo. A Lubomír za Zaorálek se ukázal jako politik, jo. To teda musím říct, že klobouček, jo. Mezitím teda Jan Hamáček skolaboval. E, oznámil teda novinám, že skolaboval, že dneska předušuje program, že je mu špatně. Já mu samozřejmě přeju e, uzdravení, brzký uzdravení, ať už mu pokud možno zítra líp a může normálně fungovat, e, to nikomu nepřeju. Já nikomu nikdy nepřeju žádný zdravotní potíže. Zdraví je jenom jedno. Máme ho všichni... E, ohrožené, zvlášť když děláme práci jako politika nebo ředitel televize. Jsme pod, prostě pod obrovským tlakem a někdy to tělo vypoví službu a každý si, byť s ním věcně nesouhlasím, zaslouží přání hodně zdraví. Takže hodně zdraví panu Hamáčkovi. Akorát on je to taky důkaz toho, že reálně, jo, dělat prvního vicepremiéra, ministra věcí a současně ministra vnitra a současně šéfa ČSSD, když jde ta strana do voleb, jako reálně nejde, jo. To nemůžete zvládnout. To prostě nejde fyzicky udělat a nebo to vydržet, což dneska se potvrdilo. Co se bude dít v té vládě, to já teda opravdu netuším, jenom se si vzpomněl na eskapády Víta Bárty uh, s neustálými změnami svých ministrů školství a tak. A Petr Nečas tam tehdy dělal předsedu vlády a kroutil očima, ale i tahle ta doba, jo, kdy Vít Bárta a Petr Nečas taky jako nevynikali uh, ve stabilitě svých kádrů na ministerstech, se zdá být jako idylická doba ve srovnání s tím, co se děje na ministerstvech teď. No a do toho komunisti, jo. Komunisti řekli, že dost, jo, že už je to nebaví, že po zhruba desetidenním každodenním měnění své představy, jestli zruší tu smlouvu o toleranci nebo jako nezruší, jestli budou podporovat Andreje Babiše nebo jako nebudou, jestli uznají dostatečně pádné důkazy o tom, že se sloučí pojišťovna ministerstva vnitra a vojenská zdravotní pojišťovna a jestli ty důkazy a nebo návrhy o tom, jak se zřídí státní banka, jako státní komerční banky, jsou dostateční nebo nejsou, tak dneska řekli po všech těch úvahách, že nejsou. Jo. Že se na tu toleranci vládě můžou vykvaznout, že to dělat nebudou a že se jim to nelíbí. Takhle říkají to dneska. V sobotu mají siest, musíme počkat, co budou říkat v pondělí, ale nevidím to moc dobře. No a to by asi vláda nějak měla, měla požádat o důvěru nebo tak něco, ne?